tam ukouzel na krabici. Že tam někde objeví nějaký kluk v krabicích. Počkáme, až někdo vyleze. No, promluvíme, co tam je. Prostě tam si za chvíli přijde napít. Co? Jen nechal si mě dokončit. Vrať se zpátky. Nezuším, proč se nemluví, asi je ticho. Nemu to jedno. Tak, zatím. Čau.